Monika je úžasná mladá energická slečna, se kterou byla radost se seznámit a objevovat skryté zákoutí našeho života v podobě astrálního cestování. Děkujeme za krásně sepsaný životní příběh, který vám nyní přečteme. Jsme moc vděční, že tak jedinečný prožitek, kterým astrální cestování rozhodně je, nám pomáháte popisovat i z vašich vlastních prožitků. Díky tomu dokážeme astrální cestování přiblížit ještě více lidem. Ale nyní již k dopisu od Moniky. K tématu astrálního cestování jsem v podstatě přišla jako slepák houslím. Vždy mě ale zajímalo duchovno, mystično, nevysvětlitelné jevy, zkrátka něco mezi nebem a zemí. A tak se přihodilo, že se v mém životě objevil člověk, byla to moje spolubydlící, která je zároveň i nositelka stejného příjmení jako já, což rozhodně nemůže být náhoda, a tento človíček nechal zaklíčit semínko zvědavosti, jelikož na toto téma společně proběhly dlouhé a velice zajímavé diskuze. Díky tomu jsem se i já začala aktivně zajímat o astrální cestování jako takové a měla obrovskou chuť ho zažít. Jenže měla jsem před ním respekt a raději si dávala na čas. Zanedlouho se ale začaly dít zvláštní projevy při spánku, respektive při probouzení. Jako neuvěřitelné hučení v uších, pocit, že je někdo v místnosti, spánková paralýza, uvědomění, že moje tělo spí, ale mysl je již vzhůru. Výdala jsem zvláštní obrazy, jako by se otvíraly dveře do nějaké jiné dimenze. Vždy jsem se příšerně vylekala a okamžitě poručila tělu, aby se probudilo, protože v té době už jsem cítila, že moje astrální tělo se chystá vystoupit. Jelikož to byl pocit neznámý, v lidské přirozenosti je vždy vše neznámé skrečovat, stejně jako jsem to vždy udělala já. Vše se zlomilo při setkání se Sidrisem a terý, se kterými se mi poprvé podařilo vystoupit. Je to pocit, který se musí zažít. Velice obtížně se dá popsat. Já třeba měla za to, že se astrální tělo bude podobat tomu mému reálnému, ale při výstupu jsem například necítila ruce, měla jsem pocit, že je nemám a nedokázala jsem se pohnout, jako bych zapomněla, jak se to dělá. Ale abych nepředbíhala, po důkladném uvolnění za pomoci Sidrise jsem byla naprosto klidná, uvolněná a již jsem měla nacítěného svého astrálního dvojníka, a díky který jsem jasně cítila, jak mi pomáhá vytáhnout z těla svého takzvaného astrálníka, jak jsem si sama své astrální tělo pojmenovala. A pak se to najednou stalo. Ocitla jsem se v černé nicotě. Uběhlo pár vteřin a protože již byla pokročilá pozdní hodina, a já byla už hodně unavená. Neudržela jsem se mimo tělo dlouho a následoval prudký náraz zpátky do těla, kdy mě až fyzicky bolela heruť, jak astrální dvojník dopadl. Bylo to vše nové a nepoznané. A poté, jakmile už jsem byla doma a vstřebávala vše, jsem zjistila, že se mi otevřely další dveře a to v podobě lucidního snění, které jsem se naučila. Umím již díky Sidrisovi a Terry vypozorovat dobu, kdy fyzické tělo ještě spí, zatímco moje mysl už je bděla a dokáže snít vědomě. Dokonce jsem vstoupila do snu svému příteli. Ten na mě promlouval, já slyšela jeho hlas a po probuzení jsem mu své zážitky vyprávila a on mi potvrdil, že prý měl sen, kde jsem se mu zjevila a promlouval na mě přesně to, co jsem slyšela i já. Tohle se musí opravdu zažít a já všem přeji, aby tyto zážitky také mohly okusit, protože to je to, co tento život činí neobyčejným a kouzelným.